Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO-122 se věnuje hmotnosti částic, relativní molekulové hmotnosti, relativní atomové hmotnosti, látkovému množství a Avogadrově konstantě. Podívejme se na zadání první úlohy, které dělalo ve výuce poměrně závažný problém. Zadání zní takto. Určete počet a také hmotnost všech elektronů v mědi, pokud má měď hmotnost 1 gram. Z tabulek víme, že hmotnost elektronu je přibližně 9,1 desetina krát 10 na minus 31 kilogramu. Rozeberme text. Naším úkolem je zjistit počet, to znamená kolik elektronů je v materiálu, který je z mědi, a také jak těžké jsou všechny elektrony, které jsou v materiálu z mědi, a to pokud ten materiál, který máme k dispozici, váží 1 gram. To znamená, představte si měděný drát o hmotnosti 1 gram a máme zjistit, kolik je v něm elektronů a jak těžké jsou všechny tyto elektrony. Vypíšme si údaje, které nám zadání poskytuje. Tedy první neznámá je počet elektronů. Velké písmeno N je typické pro označení počtu a index E znamená, že hledáme počet elektronů. Dále máme zjistit, jaká je hmotnost všech elektronů, které jsou v mědi. Víme, že ta měď, s kterou pracujeme, má hmotnost 1 gram. A také si můžeme vypsat konstantu, kterou nemusíme vědět, protože ji vždy zjistíme bez problému z tabulek. Před samotným řešením se podívejme do tabulek periodické soustavy prvku, abychom věděli, co vše je možné z této tabulky o mědi vyčíst. Vypíšme si nutné údaje. Za prvé, u mědi najdeme takzvané protonové číslo, které má hodnotu 29. Zároveň zde najdeme relativní atomovou hmotnost o velikosti 63,5 desetin. Co tato čísla znamenají? Protonové číslo 29 říká, že měď má 29 protonů v jádře a zároveň 29 elektronů v obalu. A to platí pro každý atom, který najdeme v měděné látce. Podívejme se ještě na atom mědi. Protonové číslo 29. Ještě jednou, co to znamená? Uvnitř jádra je 29 protonů. To je nám teď jedno. Nemáme počítat hmotnost protonů. Nás zajímá také to, že v obalu kolem jádra je 29 elektronů v každém atomu mědi, což je pro nás důležitý údaj. My tedy víme, že každý atom mědi obsahuje 29 elektronů. Jenže otázka je, kolik elektronů je dohromady v celé měděné látce. To znamená, že musíme zjistit, kolik atomů je v látce z mědi, která váží 1 gram. Když budu vědět, kolik těch atomů je uvnitř, tak stačí vynásobit počet atomů číslem 29 a dostanu počet elektronů v látce. Teď je otázka, kolik atomů je vlastně v té látce o hmotnosti 1 kg. A je úplně jedno, jestli ta látka je krychle, válec, plíšek nebo nějaký měděný vodič. Zjistit tuto informaci je jednoduché. Stačí jen podělit hmotnost celého materiálu, což je 1 gram, hmotností jednoho atomu mědi a tím zjistíme, kolik těch atomů je uvnitř látky. Pokud bychom si to chtěli více představit, hmotnost krychle
je vlastně, nebo hmotnost materiálu z plíšků, je vlastně jakoby hmotnost bedny plné jablek. Hmotnost jednoho atomu je hmotnost jednoho jablka. Takže pokud mám bednu z jabky o hmotnosti 100 kg a jedno jablko váží kilogram, tak mám 100 jablek. Úplně stejně budem postupovat, pokud půjde o počet elektronů a atomů. Jaké vzorce budeme potřebovat k vyřešení této úlohy? První vzorec nám říká, že hmotnost jakéhokoliv atomu je relativní atomová hmotnost, kterou zjistíme z tabulek, krát hmotnostní konstanta, která téměř odpovídá hmotnosti atomu vodíku. Dále víme, jak těžký je jeden elektron, 9,31 setin krát 10 na minus 31 kg. Také víme, že počet jednotlivých atomů zjistíme jako podíl hmotnosti látky a hmotnosti jednoho atomu. Počet elektronů, které jsou v celé látce, je potom počet elektronů v jednom atomu krát počet těch atomů, které jsou v látce. No a hmotnost všech elektronů už je potom jenom počet všech elektronů vynásobený hmotností jediného elektronu. Všechny symboly, které se zde uvádějí, jsme si zapsali při diskuzi o zadání úlohy. Po tomto teoretickém rozboru pojďme ke konkrétnímu řešení úlohy. Nejprve zjistíme, jak těžký je atom mědi. Z tabulek zjistíme, že relativní atomová hmotnost mědi je 63,5. Hmotnostní konstanta je dána. Tu si musíme pamatovat, jedná se o hodnotu 1,67 setin krát 10 na minus 27 kg. Tedy pokud tyto údaje vložíme do kalkulačky, tak zjistíme, jakou hmotnost má atom mědi. Jedná se o hmotnost velmi malou, proto se spíše užívá relativní atomová hmotnost. Nás však nyní zajímá ta hmotnost skutečná, která je téměř 106 krát 10 na minus 27 kg. Můžeme si dovolit drobné zaokrouhlování. Teď jsme zjistili tedy, jak těžký je jeden atom. Protože víme, že máme k dispozici materiál, jehož hmotnost je 1 gram, tak můžeme teď zjistit, kolik těch atomů mědi máme v látce. Tedy k dispozici máme 1 gram, jenže pozor, hmotnost atomu nám vyšla v kilogramech. Proto jsme si 1 gram převedli na kilogramy, což je tisícina kilogramu. Nyní už můžeme vložit tento podíl do kalkulačky, to znamená, vydělíme 10 na minus 3 hodnotou 106 krát 10 na minus 27. Výsledek tohoto podílu je potom 9,4 krát 10 na 21. Tedy tolik atomů, takovéto množství atomů je v jednom gramu měděné látky. A protože víme, že každý atom obsahuje 29 elektronů, tak zjistit celkový počet elektronů už není problém. Mám-li 9,4 krát 10 na 21 atomů a každý má 29 elektronů, pak mohu zjistit, že v látce o hmotnosti 1 gram je dohromady, a už to máme, 272,6 krát 10 na 21 elektronů. To znamená, tolik elektronů máme k dispozici. Takové množství kuliček se valí v látce, která je z mědi a má 1 gram. Zjistit hmotnost, kterou mají dohromady tyto elektrony, už taky bychom dokázali bez větších problémů, doufám. A to tak, že vynásobíme počet elektronů hmotností jednoho elektronu.
A hmotnost jednoho elektronu je zadána. Tu známe z tabulek, tu jsme měli i v zadání. A to byla ta hodnota 9,31 setin krát 10 na minus 31. A pokud mezi sebou vynásobíme tato dvě čísla, tak už dostáváme i skutečnou hmotnost. To znamená, jak těžké budou elektrony, které jsou uvnitř měděné látky o hmotnosti 1 gram. Tedy jako bychom nechali vytéct všechny kuličky, všechny elektrony z této látky a chtěli bychom je zvážit. A zde máme výslednou odpověď na otázku. Hmotnost elektronů, které jsou v 1 gramu mědi, je 25 krát 10 na minus 8 kilogramu. Podívejme se na úlohu číslo 2. Jak se změní hmotnost molekuly skalice zelené, pokud se zbaví molekul vody? A kolikrát se tato hmotnost změní? Co tedy po nás zadání chce? Máme zjistit změnu hmotnosti před zahřátím skalice zelené, která obsahuje určité množství molekul vody. Tedy jaká byla hmotnost skalice zelené před zahřátím a jaká je hmotnost skalice, pokud se zbavila molekul vody. Zároveň chceme i matematicky zjistit, kolikrát se tato hmotnost změnila. Tedy dvakrát, třikrát, 4,76krát. Jaké vzorce jsou spojeny s řešením této úlohy? Nejprve potřebujeme vědět, jak vypočítat hmotnost molekuly. Vypočteme to tak, že vynásobíme relativní molekulovou hmotnost a atomovou hmotnostní konstantu. Také potřebujeme znát vzorce. Skalice zelená je heptahydrát síranu železnatého a pokud se heptahydrát zbaví vody, je to pouze síran železnatý. Jak bylo vidět ze vzorců, nejprve si musíme určit relativní molekulovou hmotnost heptahydrátu síranu železnatého. A tu určíme tak, že v tabulkách najdeme relativní atomové hmotnosti jednotlivých prvků, které tvoří heptahydrát síranu železnatého. Tedy pokud půjdeme postupně, relativní atomová hmotnost železa je přibližně 56. Relativní atomová hmotnost síry je přibližně 32. Následuje kyslík a zjistíme v tabulkách, že relativní atomová hmotnost atomového kyslíku je 16. A pokud jde o vodík, tak u vodíku je relativní atomová hmotnost rovna 1. Opět připomeňme, že je rozdíl, jestli určujeme relativní atomovou hmotnost vodíku nebo relativní molekulovou hmotnost molekuly vodíku neboli plynného vodíku, abychom potom při zadání neudělali nějakou chybu. No a můžeme hodnoty, které jsme právě zjistili v tabulkách, dosadit. Tedy nejdříve se podívejme na relativní molekulovou hmotnost heptahydrátu síranu železnatého, což je právě skalice zelená. Dosadíme za atom železa je 1 v té molekule, proto 56, atom síry, síra je 1, proto 32, a za 4 atomy kyslíku, proto 4x 16. Následuje ještě připojených 7 vod, což je 7x 18. Proč 18? Máme ve vodě 2 vodíky, to je 2x 1, a 1 kyslík, to je 16. Tedy 2 plus 16 dává dohromady 18. Nyní už stačí jen vypočítat a sečíst všechny dosazené hodnoty, abychom věděli, jaká je tedy celková relativní molekulová hmotnost síranu železnatého a konkrétně heptahydrátu síranu železnatého, což je skalice zelená. Skalice bílá je například heptahydrát síranu zinečnatého, skalice modrá je pentahydrát síranu měďnatého. Postup u všech těchto skalic by byl úplně stejný, jako je tento postup.
Právě jsme zjistili, že relativní molekulová hmotnost skalice zelené je konkrétně hodnota, která nemá jednotku, a je to 278. Ovšem otázka zněla jinak. Abychom zjistili, jak se změní skutečná hmotnost. No a proto musíme ještě relativní atomovou hmotnost, což je vlastně násobek hmotnosti vodíku, vynásobit právě hmotností vodíku. A to je téměř stejné jako atomová hmotnostní konstanta 1,67 setinkrát 10 na minus 27 kilogramů. Opět nám pomůže kalkulačka, k hodnotě 278 přinásobíme 1,67 setin a zjistíme, že výsledná hmotnost jedné jediné molekuly je 464,3 desetiny krát 10 na minus 27 kilogramů. Máme zodpovězenou část otázky. Víme, jak těžká je molekula heptahydrátu. Pokud budeme zahřívat tento heptahydrát, tak se odpaří z heptahydrátu voda a zůstane ze zelené skalice pouze síran železnatý. Tedy podíváme se, jaká je relativní molekulová hmotnost čistého síranu bez molekul vody. Dosazení bylo vysvětleno u heptahydrátu síranu, to znamená opět jeden atom železa 56, jeden atom síry 32, ovšem 4 atomy kyslíku, proto 4 krát 16, kde 16 je relativní atomová hmotnost kyslíku. Výsledek je potom 152. Zase bez jednotky, protože je to pouze číslo. Říká nám, kolikrát musíme vynásobit hmotnost atomu vodíku, abychom dostali hmotnost molekuly. Tak tuto hmotnost atomu vodíku dosadíme, což je těch 1,67 setinkrát 10 na minus 27 kilogramů a dostáváme skutečnou hmotnost síranu železnatého. Tato skutečná hmotnost má hodnotu 254 téměř krát 10 na minus 27 kilogramů. No a když se podíváme na obrazovku, tak vidíme už rozdíl mezi hmotností heptahydrátu a čistého síranu bez vody. Ještě nám zbývá zodpovědět otázku, kolikrát je hmotnost skalice zelené větší než hmotnost skalice bez vody. Pokud řešíme situaci a otázku, kolikrát, tak to znamená, že musíme dát hmotnosti, které nám před chvíli vyšly, do poměru. To znamená, vytvoříme podíl skalice s vodou a skalice bez vody. To znamená, pamatujme si, pokud chceme řešit, kolikrát je něčeho víc, tak je třeba vytvořit podíl, to znamená dělit jednotlivé hodnoty. Vidíme, že po dosazení je možné krátit 10 na minus 27, a protože v čitateli i jmenovateli jsou jednotky, tak je také můžeme vykrátit. Což odpovídá i tomu, že výsledek je jenom číslo. Není to číslo s nějakou jednotkou, protože jen řekneme, kolikrát je jedna látka těžší než látka druhá. A máme výsledek. Výsledek říká, že skalice zelená je 1,83 setinkrát těžší než skalice, která se zbavila molekul vody. Odpověď potom zní, molekula skalice zelené sníží ztrátu vody svou hmotnost z 464,3 krát 10 na minus 27 kg na 253,8 desetinkrát 10 na minus 27 kg, tedy hmotnost se změní 1,83 krát. Pokračujeme úlohou číslo 3. Zadání je takové. K chemické reakci potřebujeme 0,37 setin molů zinku. Kolik si teda musíme navážit zinku v přípravně laboratoře? Co nám říká zadání?
Máme provést chemickou reakci, na kterou je třeba 0,37 molů zinku. Jenže moly nejsme schopni nějakým přístrojem jen tak určit. Proto musíme zinek navážit. Potřebujeme tedy zjistit hmotnost zinku a to umožní výpočet. Jediný údaj, který nám ze zadání vyplývá, je látkové množství, a to je 0,37 molů. Značíme malým písmenkem N. A otázka hmotnost zinku. Hmotnost označujeme symbolem M a do indexu můžeme vložit, k jakému prvku se tato hmotnost vztahuje. Proto M s indexem Zn. No a protože se jedná o určení hmotnosti, opět si pomůžeme tabulkami periodické soustavy prvků. Mimochodem, informace z tabulky můžeme zjišťovat vždy, nikdy nejsou na škodu. Konkrétně u zinku zjistíme, že relativní atomová hmotnost tohoto prvku je přibližně 65,4. Na druhé straně je to stejné číslo, které můžeme vztáhnout k molekulové hmotnosti, ovšem zde je třeba přidat jednotku, tedy molekulová hmotnost je 65,4 gramů na mol. Tedy jeden mol zinku bude vážit 65,4 gramů. Podívejme se na řešení úlohy. Vzorec pro látkové množství je definován jako hmotnost látky děleno molární hmotnost. Látkové množství známe, molární hmotnost jsme zjistili v tabulkách, tedy zůstává nám jediná neznámá a to je skutečná hmotnost zinku. Dosadíme za látkové množství 0,37 setin, je to v molech, dosadíme za molární hmotnost, kterou jsme zjistili v tabulkách a ta je v gramech na mol, tedy látkové množství v molech a gramy na mol sobě jednotkami odpovídají a molární hmotnost byla 65,4, tedy zůstává nám jediná neznámá. Jak ji vyjádříme? Hodnotu 65,4 převedeme z jmenovatele do čitatele na druhou stranu. Tedy získáme součin 0,37 krát 65,4. Výsledek vychází v gramech, protože jsme obsali hodnotu z tabule, která je v gramech na mol. A tohleto je výsledná hmotnost zinku, kterou potřebujeme. Ještě nám chybí poslední detail a to vložit tato čísla do kalkulačky, abychom tedy zjistili, jaká je ta skutečná hmotnost. Proč jsme vyšli z látkového množství? Protože rovnice a syntézy se uvádějí v látkovém množství. A my na základě těchto rovnic si potom přepočítáváme hmotnosti, které potřebujeme k jednotlivým syntézám. Protože látku zvážíme velmi snadno pomocí váhy. Jestli je to váha obyčejná či analytická s vysokou přesností, už záleží na tom, jakou reakci provádíme a s jakou přesností chceme získat produkt. Závěrem jen odpověď k této úloze. Aby reagovalo 0,37 molů zinku, musíme navážit 24,2 gramů zinku ze zásobní lahve. Znění předposlední úlohy je takové. Při experimentování bylo zjištěno, že 20 molů neznámého prvku váží 0,46 kg. O jaký neznámý prvek se tedy jedná? Opět se podívejme, co vyčteme ze zadání. První informace hovoří o množství, látkovém množství, které máme k dispozici. To znamená, je to 20 molů. A těch 20 molů váží 0,46 kg. Pokud máme k dispozici takovouto látku, máme zjistit, co je to za látku. Tedy o jaký prvek se bude jednat. Vypíšme si hodnoty, na jedné straně je to tedy látkové množství, značíme symbolem N a jednotka je v molech. Další informace, hmotnost, značíme symbolem M a hodnota je 0,46 kg. A důležitá je ta otázka, na kterou máme přijít, to znamená,
Co je to za prvek? Jak na něho přijdeme? Po teoretickém rozboru se můžeme vrhnout na konkrétní řešení. Opět vycházíme ze vztahu pro látkové množství N se rovná hmotnost vydělená látkovým množstvím. Tentokrát víme, jaká je hmotnost látky, víme i, jaké je látkové množství, ale nevíme, co je to za prvek, tedy nevíme, jaká je molární hmotnost, kterou běžně zjišťujeme z tabulek. Dosadíme za látkové množství 20 molů, za hmotnost dosadíme 0,46 a bylo to v kilogramech. A ponecháme neznámou, na kterou máme přijít. Teď už stačí jen základní matematické operace. Nejdříve si ze jmenovatele převedeme molární hmotnost do čitatele na druhé straně. Dostáváme tak 20 molů krát molární hmotnost, no a vpravo jsme se tak zbavili zlomku a zůstává pouze 0,460 tisícin kilogramů. Teď se potřebujeme zbavit 20 molů, abychom dostali na jedné straně rovnice pouze molární hmotnost jako neznámou, a to se zbavíme vydělením 20 molů. Tedy máme zlomek 0,460 kg lomeno 20 moly. Teď už stačí jen vložit hodnoty do kalkulačky, tedy vydělíme 0,460 tisícin 20 a dostáváme 0,023 tisícin kilogramů na mol. To je molární hmotnost neznámého prvku, tedy potřebujeme nutně tabulky. Jak v tabulkách nalézt výsledek? První věc, kterou si musíme uvědomit, je to, v jakých jednotkách jsme získali výsledek. Dostali jsme totiž jednotky kilogram na mol, tedy 23 tisícin kilogramů na mol. Jenže všechny údaje, které máme v tabulkách, jsou uváděny v gramech na mol. To znamená čísla, která jsou známa jako relativní atomové hmotnosti a odpovídají molární hmotnosti, jsou v gramech na mol. Tedy si musíme náš výsledek 0,023 kg na mol převést, a to tak, že víme, kilogram je 1000 gramů, tedy 0,023 kg na mol je 23 gramů na mol. No a potom už je to jednoduché. Jenom procházíme tabulku a hledáme prvek, který má relativní atomovou hmotnost 23. A když má relativní atomovou hmotnost 23, tak má i molární hmotnost 23 gramů na mol. No a tímto prvkem je sodík, což právě vidíte na obrazovce a můžete si ověřit i ve vašich tabulkách periodického systému prvků. Úlohu uzavřeme odpovědí. Pokud 20 molů prvku vážilo 0,460 tisícin kilogramů, pak se jednalo o prvek s názvem sodík. No a přecházíme k závěrečné úloze tohoto domu. Kolik bude vážit 10 na 24. atomů stříbra? Víme, že máme k dispozici 10 na 24. atomů stříbra. Co víme o tomto atomu? Vše, co nám poskytnou tabulky. Především je to informace, jaká je relativní atomová hmotnost stříbra, tedy kolikrát je stříbro těžší než atom vodíku. A zjistíme, že relativní atomová hmotnost má hodnotu zaokrouhleně 107,8 desetin. Toto číslo je přímo i molární hmotností, ovšem musíme přidat jednotku gramy na mol. Znamená to, že 1 mol stříbra váží 107,8 desetin gramu. A z těchto údajů vyjdeme v řešení. Řešení této úlohy může vyjít ze vztahu, který jsme se naučili v hodině, a to hmotnost látky děleno molární hmotnost se rovná počtu částic děleno Avogadrova konstanta. Počet částic známe ze zadání. Hmotnost molekulovou známe, protože ji zjistíme z tabulek. Avogadrova konstanta je dána.
A jedinou neznámou zůstává hmotnost. Na tu máme právě přijít. Dosadíme tedy za molární hmotnost zjištěnou z tabulek, což je 107,8 g na mol. Dále počet částic. Zadání říká, že máme 10 na 24. atomů stříbra. No a potom už zbývá jenom Avogadrova konstanta s hodnotou 6,023 tisícin krát 10 na 23 mol na minus první. Proč je zde mol na minus první? Protože je to počet částic v jednom molu. Znamená proto na mol. Nyní potřebujeme provést základní matematické úpravy, abychom se zbavili zlomku. A to znamená, převedeme hodnoty ze jmenovatele do čitatele vedlejší strany rovnice. Tak na levé straně získáme 6,023 tisícin krát 10 na 23 s jednotkou mol na minus první, přinásobíme hmotnost, a to se rovná 10 na 24 krát 107,8 a nezapomeneme opsat jednotku gramy na mol. Nyní potřebujeme osamostatnit jedinou neznámou a tou je hmotnost. A to tak, že celý výraz mimo hmotnost převedeme na druhou stranu rovnice, což se provede vydělením. Tak se osamostatní hmotnost a na pravé straně máme 10 na 24 krát 107,8 gramů na mol a v čitateli máme jasné a ve jmenovateli 6,023 tisícin krát 10 na 23 mol na minus první. Pokud bychom si s jednotkami pohráli, tak ve výsledku dostáváme jednotku gramy, protože mol a mol na minus první se vzájemně zruší. No a pak už stačí jen kalkulačka, abychom zjistili, jaká je tedy výsledná hmotnost 10 na 24 částic atomů stříbra. Můžeme na to ale jít i jinou cestou, to znamená jiným řešením. Vyjdeme z trojčlenky, která říká, jeden mol čehokoliv odpovídá 6,023 tisícin krát 10 na 23 částic. My ale máme 10 na 24 částic, tedy to je přímá úměra. Ptáme se, kolik vlastně máme molů. Sestavíme tak přímou úměru, neznámá, to znamená počet molů ku jedné, je 10 na 24 děleno 6,023 krát 10 na 23. Odtud je možné velmi rychle zjistit, kolik vlastně máme molů k dispozici, kolik molů atomů stříbra máme právě v těch 10 na 24 atomů. Tedy vložíme do kalkulačky a zjistíme, že máme k dispozici vysoké číslo a to 1,66 molů. A teď z tabulek jsme zjistili, že 1 mol stříbra váží 107,8 g. My ale nemáme 1 mol, my máme 1,66 molů. A tak se ptáme, kolik váží toto látkové množství, což je opět přímá úměra. Sestavíme si tak rovnice přímé úměry x ku 107,8. Desetin se rovná 1,66 setin ku jedné. Vyjádříme si tedy neznámou x, což je jednoduché, jen převedeme ze jmenovatele 107,8 do čitatele druhé strany. Výsledek nám musí být v gramech, protože u neznámé máme gramy. Opět nám pomůže kalkulačka, do které, když dosadíme hodnoty, tak zjistíme, že výsledná hmotnost těch 10 na 24 částic stříbra je 100,
79 gramů přibližně, samozřejmě, že zaokrouhlujeme. Oba způsoby, které jsme popsali, musí vést ke stejnému výsledku.